This power is unfathomable. And it is certain. It is indescribable. To je nepopsatelná You can't moc. describe it. Nemůžeme ji popsat. And it is certain. It is absolutely certain. There's no atom of doubt about it. Ale je to nepředstavitelná moc, nemůžeme si ji představit. That's why we must thank God for the Catholic Church. A to je proto, proč jsem v katolické církvi. And the devil does everything possible to draw people away from salvation. A ďábel udělá cokoliv, aby nás výmul ze spasení. In fact, the only institution in the world, A ve skutečnosti the only institution in the whole world jediná instituce na celém světě, where the devil is not in charge, where the devil is not in control, kde ďábel nemá kontrolu, kde ďábel není, is the Catholic Church. kde ďábel nemá žádnou funkci, je katolická církev. What devil told Christ Co řekl ďábel at the Kristu temptation? během pokušení? He showed him all the kingdoms of the world. Ukázal mu všechna království světa. And said to him, A řekl mu, all these are under my authority. toto všechno je pod I mou control autoritou. them. Mám je ve All své the moci. banks, Všechny banky, all the hospitals, všechny all nemocnice, the schools, školy, the transport system, dopravní the systém, internet, all this, internet a the všechno. various governments, Vlády, the countries, and the rulers. země. They are all under my control. Všechny jsou pod mojí mocí. You want to serve them? You don't need to go down the cross. Just do something now. Kneel down and worship me. Jestli chci zachránit, tak si udělej jedinou Then I věc, will klekni surrender, se I will přede draw, mnou a give you uctívej everything. mě. A já ti to všechno předám. Devil is a liar. A nemusíš jít na kříž. Devil is a liar. A ďábel je lhář. The lie the devil told Eve. Lež, kterou ďábel řekl Evě, You want to be like God? chceš být jako Bůh? God knows that if you eat from this forbidden tree, Bůh ví, že když budeš jíst z tohoto zakázaného stromu, tvoje oči budou and nádherné you'll be like God. a budeš jako Bůh. The foolish Eve, stupid Eve, Ta hloupá Eva, idiotic bláznivá Eve, Eva, believe such nonsense. uvěřila tady tomuto nesmyslu. God has told his Christ how to save the world. Bůh řekl Kristu, jak zachránit svět. It is by the word of the cross. Je to Giving his cestou life, kříže. dying for the world. Umřít za svět. Devil told him, you don't need to die. Just kneel down here and worship me. Then A I'll give ďábel mu you řekl, nemusíš umřít, stačí, když se tady přede mě klekneš a budeš mě uctívat. That's sharply. Christ said it very sharply. A Kristus to řekl velmi ostře. Disappear! Devil. Mys, běž pryč. Because you are putting yourself in the place of God. Only God should we worship. Nothing like that. Odejdi, protože jediný, kdo se má uctívat, je Bůh. Devil then disappeared. A ďábel potom odešel, zmizel. So I want to tell you, when I was going that around the confession and looking at the
how the place will organize for priests to stay there, hear confessions. A tak já vám chci říct, že když jsem šel do té zpovědní místnosti a viděl jsem, jak je to dobře zorganizované, jak kněží naslouchají, jak jsou tady obnovené tyto místnosti, jak je tady vymalované. A ty zpovědní místnosti jsou ponechané tak. I was thinking of my holy mountain. My holy mountain. Já jsem myslel na svou svatou horu. Because the place God wants me to stay, live and die. Protože to je místo, kde já chci žít a zemřít. Stay here, live even as a hermit. Bůh mi řekl, abych tam žil. Stay here, do that perfectly well. A buď tady a dělej to dokonale. We haven't the confessionals yet. Yeah. Confessionals. Nemáme tam zpovědnice. Then we are having to do confessionals, yeah, holy mountain for confession. Já jsem si říkal, tady ty zpovědnice, svatá hora. And two of my sisters saw me moving about. They asked me, what are you looking for? A tady jsem se pohyboval a slyšel jsem takový hluk. And I answered, Sestry se mě ptaly, co tady hledám. I'm looking for myself. A říkal jsem, já tady hledám sebe. What? Cože? You're looking for yourself? I'm searching for my... I am. Looking for myself. Ano, já tady hledám sebe. Said, if there's any person in the world who has found himself, it is you. That's what they said. If there's any person in the world who has found himself, no longer searching for himself, it is you. Jestli je na světě jediná osoba, která hledá sebe samého, tak jste to vy. Many are still searching for their vocation. What does God want me? What will God for me? Do I marry? Do I become a priest? Do I become a brother? What do I do? What do I do tomorrow? What do I do next time? What do I do in the evening, in the night? I'm not searching after. My life is till I die. A můj život je nalinkovaný. God has given me this life. I've found everything. Bůh mi řekl, co mám dělat. And this so organized until zorganizované. So I'm not searching, I'm not looking for anything. I've been found. God has found me and has founded me on this path. So they're correct. Takže oni mají pravdu. And also I'm looking for myself because to do the will of God, the holy mountain to be what it should be. A hledal jsem a universal place being for everybody. Aby ta svatá hora byla univerzálním místem pro každého. For all souls. Pro všechny duše. It is the place of salvation of all souls. Aby to bylo místo spásy. It is the place of battle to save the whole world. Je to místo boje, aby byl zachráněn celý svět. It's no longer hidden. It is open. Není to skryté, je to otevřené. All the evil forces know it. Všichni ďáblové to znají. The importance of the two houses of love. Všichni znají důležitost dvou srdcí. The importance of that place. Důležitost toho místa. And the responsibility of the members, house of love. A zodpovědnost vůči členům dvou srdcí. All the devils know it. All the devils. Ďábel to zná, všichni ďábelé. All the evil spirits in Czech Republic, in Slovakia, in Germany, in France. Duchové v České republice, na Slovensku, v Německu. Všichni to znají. That what will destroy us, all the evil spirits in the whole world, is what? Trust of love. The trust of love. The trust of love is what God is using to destroy all their empire in the whole world. All the evil spirits in the whole world, všichni ďáblové na celém světě, they know very well ví velmi dobře, that the only means God has decided to use že jediný způsob, pro který se to destroy all their empire in the whole world, všechny říše v celém světě, whether in Prague, which is not the capital of ať už v Praze, která je hlavním městem,
I know that in politics, geography is capital of Czech Republic, but this capital of again, what again? Freemasons. Já vím, že geograficky je to hlavní město České republiky, ale jinak je to hlavní město zednářů. Svobodných zednářů. They know that this house of love is God's means of destroying them. Který je může zničit, který je zničí. And they have vowed, we shall fight it. A oni slíbili, že to zničí. We shall fight these two hearts of love. A řekli, musíme bojovat s těmito dvěma srdci lásky. Are you afraid? Bojíte se? I want to let you know that as we gather in prayer and pray, serve the world, Jesus, Mary, I love you, be at peace, serve also, Lord, come in glory. The evil forces also gather and they hold their meetings and decide how to fight, to destroy all souls, destroy the whole world. Ďáblové se budou shromažďovat a budou přemýšlet, jak zničit celý svět. They want to use any means available. A chtějí použít každý dostupný prostředek, aby zničili tento svět. And destroy people. A zničili lidi. And in many areas they are succeeding. A mnoho z nich uspělo. But their success is nothing. Ale jejich úspěch je ničím. Because one person alone, protože jedna samotná who osoba, is united, která je sjednocena s Ježíšem a Marií, the two hearts, se dvěma srdci, that one person alone, jediná osoba, tohle tu všechno může zničit. Two persons, dvě osoby, who are perfectly united with Jesus and Mary, které jsou dokonale sjednoceny s Ježíšem a Marií. Two persons, to destroy all of them. Bůh použije tyto dvě osoby, aby všechno to zničilo. Tři osoby, who are perfectly union with které jsou v dokonalé jednotě se dvěma srdci. God will use those three persons. Bůh použije tyto tři osoby, aby toto všechno zničil. Four persons. Čtyři osoby. Five. Not a number. It doesn't matter. What matters is that you are perfectly nezáleží na počtu. To, na čem opravdu záleží, je, abyste byli dokonale sjednocení s Ježíšem a s Marií. Se dvěma srdci. Somebody must volunteer himself. Někdo musí dát sama sebe jako sebe dobrovolně. Někdo to musí udělat. Can be one person, může to být jedna osoba, dvě, tři, 4, 50, can be 100, can be 1 million people. Number is immaterial. What matters is a union with the two hearts. Na čísle nezáleží. To, co záleží, to, na čem záleží, je sjednocení se dvěma srdci. And persevere in that union. A vytrvat v tomto sjednocení. And God will use those persons. A Bůh použije tyto osoby, to serve all. Aby zachránil všechny. He has done that in the past. Done that in the past. A on to už udělal v minulosti. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Was in the beginning. Jako bylo na počátku, i nyní, i vždycky. So I want to tell you chci vám říct, that this victory is certain. Že toto vítězství je jisté. Absolutely certain. Absolutně jisté. When God announced když Bůh oznámil svůj plán for the creation of man, his image and likeness, pro stvoření Marie, and člověka ke svému the obrazu, son of creation is that God has become man.
A to, že Bůh se stane člověkem, the apex of creation, God himself will become man. To, že v tomto stvoření se Bůh stane člověkem. This plan of God, as it caused war. There was war. One in heaven. Lucifer voted against it. Toto rozhodnutí způsobilo revoluci v nebi. And fought against the plan of God. Did everything possible to stop it. Je to válka. Lucifer did everything possible to prevent this plan of God from A Lucifer udělal všechno, co mohl, aby tomu zabránil. And aby to zastavil. God wanted angels to support him. A Bůh chtěl, aby ho anděle podporovali. Ďábel sebou svrhl 1/3 andělů. And they were busy. They never get tired. They never get hungry. They never get sick. A oni byli velice zaměstnáni. Oni nikdy nemají hlad, nikdy nejsou nemocní, nikdy nejsou They don't sleep. They don't Nespí. rest. Nemají odpočinek. When Judas entered the camp of the devil, A když Judáš vstoupil na ďábelský, he was the only Na pole. apostle byl jediný apoštol, who kept awake. který byl vzhůru. Even Peter the Pope Dokonce i Petr, couldn't papež, keep awake. nemohl zůstat vzhůru That night, v tu noc. James and John, they couldn't keep their eyes open. Jakub a Jan nemohli mít, nedokázali, aby jejich oči byly It was otevřené. only Judas Byl to jenom Judáš, who was possessed by the devil, který byl možným ďáblem. who had Osobní power to keep ďáblem. away. Devil gave him such power. So devil can give people power to do certain things. Ďábel může dát lidem moc, aby dělali určité věci. But all the devil does is what destruction, Ale všichni ďáblové obstruction. způsobují destrukci, překážky. How long does it take Jak dlouho to build trvá? Prague? Jak dlouho trvalo postavit Prahu? But do you know Ale that you víte, can destroy all of it within 2 minutes? že můžete zničit všechno během 2 minut. If you bring about 10 atomic bombs, Pokud tady bude atomová jaderná bomba, 10 minutes, goes it. v několika minutách se zničí celé město. Hiroshima. Hiroshima. Know what happened there? Víte, co se tam stalo? How many minutes? Kolik minut? Drop the bomb. So the destruction is easy. What's your profession? Jaké je vaše povolání? What of you? How long did it take you to come this level you are now? How long did it take you to build yourself up to this level of Jak dlouho vám trvalo, než jste došli na tu úroveň, na které jste teď? 30 years, 40 years, 30 let, 20 40 years? let. But to kill you, Ale aby just vás put the někdo gun. zabil, Oh, 1 second. to je v 1 The sekundě. whole thing was destroyed. A může to být zničeno. Don't fear the devil, Nebojte se ďábla, for God has promised us protection. protože Bůh nám slíbil ochranu. As long as we do His will, Dokud budeme činit jeho nothing vůli, will happen to you nic se vám nestane, except what God wills. krom toho, co je Boží vůle. So don't be afraid of what the devil can do. Takže nebojte se Don't be afraid at toho, all. co může udělat ďábel. Nebojte se. Vůbec se Once you nebojte. are in the hands of God, working for God, remove fear.
tak když jste jednou v rukách Božích, odstraňte strach. The small boy, David. Small boy. Je malý chlapec David. Could face the giant Goliath. Bojoval s Goliášem. With all his weapons. Se všemi jeho zbraněmi. Goliath was armed. Goliáš byl vybavený. Bulletproof everywhere. Only this area was open. Jenom tato část na tváři byla odkrytá. Všude byl zakrytý. Even his movement, like earthquake. Jeho pohyby byly těžkopádné. He was so sure nobody can. Jeho pohyby byly zemětřesení. But God called David, inspired him. David, go and teach that. Bůh povolal Davida, řekl mu: Davide, jdi. When David wanted to go for the war, the king Saul gave him his own weapons. A král chtěl Davidovi dát všechny zbraně, to protect him. Aby ho ochránil. David tried those weapons. David vyzkoušel ty zbraně. He was gelähmt. A nemohl s nimi dobře zacházet. A tak je všechny zahodil. And went to there. And picked 5 pebbles, 5 small stones. A vzal si 5 malých kamínků. The stones, these catapults. A prak. Malý katapult. This Goliath saw him coming. Tak ten Goliáš viděl přicházet. A říkal si, tenhle malý chlapec. What if I have you catapult? A co on má, prak? To shoot flies, mosquito. To, aby jako zabil ty muchy a komáry? And he said, am I a mosquito? A řekl, am I a fly that you're coming to? Komár nebo moucha? David said to him, I'm coming in the name of God. A David mu řekl, já přicházím ve jménu Božím. I'm facing you in the name of my God. A já stojím proti tobě, čelím ti ve jménu mého Boha. And he had full trust. A měl v něj plnou důvěru. So while the Goliath tried to come near using his sword, David used his sword. And God guided this stone. David použil ten prak a Bůh řídil where there was opening. Vedl ten kamínek a ten se trefil do té otevřené části. And struck him there. The only place you could reach him. Bylo to jediné místo, ve kterém ho mohl zasáhnout. His eyes to see, his nose to breathe. A bylo vidět, jak on krvácí. When the Pope was shot, když byl papež postřelen, Jan Pavel II, the man wanted to, he said, útočník ho chtěl trefit, he aimed at his head to shoot. On mířil na jeho hlavu. But at that point he was about to shoot. Ale ve chvíli, kdy se chystal vystřelit, God did something. Někdo podal papeži obrázek Panny Marie. And the Pope, not to kiss it. Then the shot chtěl políbit. Missed his head. Which have cut his head, but at that point, takže bylo mířeno na jeho hlavu, ale papež se sklonil a to so the man then in panic began to shoot everywhere. And God prevented that bullet from touching the very vital, the heart and the hand. A když stisnul spoušť, tak Bůh zabránil, aby ty kulky šly do těch nejdůležitějších životních orgánů. I want to tell you, once you're working for God, don't be afraid what people can do. They can't do anything. God Almighty.